Vítejte v Kvarku, firmě zabývající se výzkumem a vývojem jaderných technologií. Naším cílem je přinášet světu dokonale čistou energii. Ale první něco o historii naší firmy. V roce 1951 jsme s velkým úspěchem začali náš provoz. Do 5 měsíců jsme byli schopni pokryt 95% spotřeby naší země. Za pár let jsme kvůli válce museli přesunout celý komplex do rozsáhlých uranových dolů pod naší elektrárnou. Dnes už celou operaci provádíme z podzemí a jsme plně samostatní. Proč jste na tomhle místě zrovna vy? Byli jste vybráni jako nejlepší z nejlepších, abyste mohli pracovat pro Kvark a pomoct v rozvoji nejmodernějších technologií. Tento úděl je tak významný, že předpokládáme, že nebudete potřebovat jakoukoliv finanční kompenzaci a vystačíte si pouze s dobrým pocitem, že ženete lidstvo kupředu. Náplní naší práce bude těžba a manipulace s uranovou rudou. Možná se ptáte, není taková práce nebezpečná? Ano, je. I nejproduktivnější z nás můžeme vybrat, abyste se zúčastnili celé. Dobré zprávy, díky naší tvrdé práci se daří plnit plán na 150%. Díky tomu můžeme zvýšit potravinové příděly na 200 gramů. Tento týden zemřelo při práci pouze 5 zaměstnanci. Děkujeme za jejich tvrdou práci a naviděnou při dalším týdenním hlášení.
radiátor.